až 250 kubických centimetrů. Třetí místo Dušan Píšek. Druhé místo Jan Pojer. On si to vyžádá. Další je Radomír Lev. První místo. 250 až 350, takže druhý místo, Petr Hostáš. Petr Hostáš Píňák, sakra, druhý místo! První místo, Roman Trill a Kavlík. Máme Kavlík, první místo! Motokrosový speciál. Vatleskej Trlíkovi! 250 až 350. Teďka jdeme od 350 do 500. 1,5 litru. Jdeme dál na číslo 2. Jaromír Lev. To motokolo. První místo Karel Kubíček. Máme tady Káju. Karel Kubíček. Máme tady Káju. Máme pro tebe Věneček. Běž se vyfotit s klukama, nebo? No, teďka nám skončily motorky. A jediný řidič, který tady zůstal s tím autem, tak je Mirka Černíková, takže bere první místo. Mirka Černíková! Než jako víte. Gratuluji, Mirčo. Trvám na opakování ceremonia. A na popel moje kosti spálí, ten popel řekou vyteplo. Tam někde mi ho to nedáli, můj popel mohu obejmat. Ale to se nedělá, dali z bojíčka do jeho lesí, a to osudová bomba, když se tebe sléva. Ale to se nedělá,
a se mnou má chuť a se mnou má chuť. Děkujeme a snad příští rok zase na shledanou. Děkujeme, přijďte.